dnešním videu se společně podíváme na 5 strašidelných věcí, které byly natočeny v lese. Každopádně ještě před videem, pokud jste nový, podívejte se do popisu na první odkaz, protože vždycky uvádím autora původních videí dole na první odkaz, takže v případě, že máte radši češtinu a nechcete, abych do toho průběhu kecal tohohle videa, tak se podívejte na originální video. No a samozřejmě v případě, že máte radši češtinu a chcete slyšet k tomu nějaký můj komentář, tak dejte like odběr stanečkem. No a teď už pojďme na video. Nicméně ještě předem bych chtěl říct, že budu rád, když zvážíte členství, protože spousty videí mají žlutý dolary, jo, takže je to občas kapánek prodělečný, takže budu rád, kdybyste to třeba někdo zvážili. No a já už to teďko nebudu obkecávat, pojďme na video. 5 nejděsivějších věcí zachycených kamerou v lese. Nešťastný táborník. Kanál YouTube Project Ember sleduje cestovatelské zážitky Brita jménem CJ a jeho psa Lance. CJ v podstatě cestuje na bizarní a odlehlá místa po celé Evropě a několik nocí tam táboří ve své dodávce. Projekt Ember je velmi zábavný cestovatelský kanál, ale není ani v nejmenším paranormální. Ve skutečnosti na kanálu není ani jedno video, které by obsahovalo něco vzdáleně nadpřirozeného. Až na toto jedno video. CJ táboří ve velmi odlehlé oblasti francouzského venkova. Snaží se opravit ledničku v karavanu, když se náhle jeho pes Lance, který je zrovna mimo obrazovku, začne chovat velmi podivně. Jsem si jistý, že u domácích ledniček se předpokládá. Dobře, takže jsem si jistý, že u domácí ledničky, když ji přenášíš, tak bys ji měl nechat tak 12 nebo 24 hodin. Myslím, že jí dám celých 24 hodin. Na co se díváš? Pořád mě děsíš dobu. Nikdo tam není. Neviděl jsi někoho? CJ pak prozradí, proč mu schování psa naskakuje husí kůže. Ve skutečnosti je tam studna. Tam, kde jsem zaparkoval, se dá jít po téhle cestičce. A tam je studna s velkou kovovou mříží. A na ní je železná tyč. A původně jsem tam chtěl jít zaparkovat. A když jsem uviděl tu studnu, okamžitě jsem začal přemýšlet o tom prstenu, který když jsem se chystal, myslím, že mi bylo tak 10, když se to objevilo, vyděsil jsem se k smrti. Asi měsíc jsem pořádně nespal. A teď se pes pořád dívá tím směrem, kde je. Tak si říkám, nekámo, možná se přestěhuju. Já to ještě vysvětlím, protože ono ten překlad tady z těch konverzací je dost takovej divný a ne úplně důkladný, jo. A nikdy to nebude úplně prostě přesně, jako to je v tom videu, jo. Nicméně, tady jsem táborník se psem, tak jezdí takhle na bizární místa, jo, většinou vždycky někde zaparkuje. No a jeho pes se nikdy nechoval nějak divně a nikdy se mu nic nestalo, žádný paranormální jev. Ale tentokrát se pes na něj divně díval a koukal se směrem ke studně. A ve zkrátce u té studny něco děsivého, co ho v mládí vyděsilo, jo, takže z toho má respekt a radši nechtěl stát tím karavanem přímo u té studny. Nicméně to tam posunul trošku dál a ten pes tam divně dívá a je takový celkově znepokojující a on z toho má trošku stres. Nicméně pojďme dál, co nám k tomu tady řeknou ještě. Večer, když začíná zapadat slunce, začnou se dít ještě zajímavější věci. Bizární. Dobře, teď jsem vážně vyděšen. Před chvílí jsem slyšel něco jako opravdu hlasité sténání, jako jako by to dunělo přes celou horu. Tak jsem se šel dolů, kde jsem to slyšel. Došel jsem k té staré studni a přestalo to. A chci říct, že ta věc je divoce děsivá. Je to tak chytrý ten prsten. Ale hned jak jsem sem přišel, jenom odtamtud, tak tam není žádná stopa ani nic. Je to jenom dřevo. Objevila se tahle holka. Oblečená jako tak nějak jako mnich. Bez bar, bez vlasů. Tak jsem řekl bonjour a tak. A ona odpověděla. Zeptal jsem se, jestli je v pořádku, ale pak už neodpověděla. Prostě šla dál. Tak jsem šel kousek dál a říkal jsem si, že se radši ještě jednou podívám. Šel jsem ji znovu najít. Je pryč, takže tamhle nahoře, tam je moje dodávka a ta vede k silnici. Ale dolů kam šla, tudy? Není nic a na míle daleko není nic. Kam šla? CJ říká, že jeho pes Lance obvykle ochotně přibíhá k novým lidem, ale k bizarní plešaté dívce se Španěl ani nepřiblížil. O něco později CJ dívku znovu zahlédne. Zaznamená jí v dálce, jak bezcílně kráčí venkovským lesem. Já ji nevidím, vidíte někdo? Jo, tamhle. CJ říká, že dívku později viděl znovu, ale neměl šanci si ji nahrát. Viděl jsem tu dívku ještě dvakrát. Naposledy jsem byl poblíž dodávky a ona běžela lesem. A tím toho měl CJ dost. A prostě odtamtud vypadne. Nastartoval jsem ji. Teď jsem asi 50 mil odtamtud, ale odjel jsem. Byl jsem pryč. Byl jsem pryč tak rychle,
že jsem ani nestačil zbalit dodávku. Je tu pěkný nepořádek. Šanci ji znovu vidět. Takže CJ se na odlehlém francouzském venkově setkal s duchem? Dejte mi vědět, co si myslíte. Já si v žádném případě nemyslím, že to byl duch, jo. Definitivně to mohla být nějaká dost divná postava a záhadná postava, ale nevím, jako duch, jako to chceš, jako, není si myslel, že to byl duch kvůli tomu, že ten pes se si nepozřel, ale mohla to být prostě nějaká fakt divná žena, jo, takových tady v Praze je spousta takových divných lidí, ke kterým by ani pes bez čuchu a bez očí nezaběhl, protože prostě to cítíte z těch lidí. Každopádně, já nevím, no, je to tady jste taková jako spíš paranormální aktivita, no. A nebo je možný, že to bylo prostě udělaný čistě pro sledovanost, jo. Já v dnešní době jsem tady s tím hodně obezřetný a musíte si dávat pozor, čemu věříte a čemu nevěříte, takže to nechám na vás, co tady si to myslíte. Já si myslím, že buď to byla prostě nějaká fakt divná ženská, anebo to bylo jenom sehrané prostě na video. To je můj názor, jo. Samozřejmě je možný, že by je trošku více scénářů a v případě, že o nějakým scénáři nebo nějaký nápad, jak to mohlo vypadat, co to mohlo být a tak, vás napadá, tak ho napište do komentáře, rád ho se ho přečtu a můžeme udělat nějakou debatu o tom, jak o tom podiskutovat v komentářích. Jdeme dál. Něco mi to říká. Na kanálu Mindseed TV kluci pozdě v noci putují lesem, aby našli opuštěnou, údajně strašidelnou skupinu budov hluboko v lese. Na své pouti lesem však narazí na něco mnohem děsivějšího než na ducha. Zdá se, že je někdo ve tmě sleduje. Odněkud ze stromů se ozývá pískání. Přesto kluci pokračují v cestě a nakonec dorazí k cíli, opuštěné budově hluboko v lese. Nyní mají podezření, že by je někdo mohl lesem pronásledovat. Pomocí zvonků připevněných na rybářském vlasci si zřídí provizorní varovný systém, který je upozorní, pokud se někdo přiblíží. Zcela upřímně divím se, že na to měli čas něco nastavovat. To je takový divný, že byste měli čas nastavovat nějaký takovejhle alarm. Nicméně, co je za ně podezřelejší a co bych třeba u mě by to definitivně neprošlo, schválně napište jak u vás, tak je, že v případě, že bych šel v noci do lesa, už jenom to, že jdeš v noci do lesa ve dvou lidech, je hloupej nápad. Já jsem jednou byl na opuštěném místě, dokonce jsem se snažil ponocovat na něm. Byl jsem na více nebezpečných místech, jo, tady je jedno videjko z toho, kdybyste se chtěli podívat, to je na mém hlavním kanále. Potom jsem byl ještě na opuštěném městě, jo, takže to byl druhý takový místo. No a v obou případech jsem tam byl s velkou skupinou, protože jsem posera. Vím, že kdyby náhodou na mě chtěl někdo něco zkusit, tak sám nemám šanci. Jo, protože týpek by měl třeba nůž nebo cokoliv. Hele, je to nebezpečný, prostě svět je zvrácený. Lepší je být připraven, než nebýt připraven, když prostě něco takhle jdete. A proto mi přijde divný, že oni šli ve dvou, bez žádný pravděpodobně zbraně, bez žádný jistoty. A když slyšel nějaký pískání, já v případě, že bych slyšel pískání, já se seberu a zdrhám. Vůbec v žádném případě na několik dalších dní, spíš týdnů se na to místě neukážu, v případě, že bych to přežil. A oni tam jdou prostě prozkoumat opuštěný barák. Kdo vás zachrání v opuštěném baráku někde uprostřed lesa, když na vás někdo naběhne? Nikdo. Pravděpodobně tam umřete a v případě, že tam umřete, tak vás dlouhou dobu nikdo ani nenajde. Je to odlehlý místo, je to nebezpečné místo, mně to přijde úplně absurdní, že někoho napadlo tam jít, jo. Apeluju spíš na mladší diváky, protože věřím, že urbex je teďkon docela trendy mezi mladšíma. Urbex je zajímavý, když jste na to připravený, jo. Určitě nechoďte ve dvou někam v noci, kde to neznáte, kde slyšíte nějaký zvuky, kde to je, kde cítíte, že to není úplně bezpečný, nechoďte tam. Já fakt jsem z toho, z těchto věcí mám obrovitánský respekt. Už jenom z tmavých oblastí, kde je tma, jo, není tam moc vidět, není tam moc prostoru, je to třeba nějaký les nebo taky prostě místa, jako jsou hřbitovy, to je no-go pro mě. Ale v případě, že tam chcete jít, tak si to dobře promyslete. Fakt tam můžete někdy někoho potkat, kdo třeba bude trošku no, nechci vás strašit, ale podle mě tam jsou prostě spojení s tím rizika, když na takové místa chodíte v noci. I přes den to může být špatný a v noci to je ještě daleko horší. Pojďme dál.
No, ve zkratce tady prostě říkají, že tam nastavili tu síťku, jo, prostě s tím zvonkem, a že v případě, že se to někdo dotkne, tak to zazvoní, někde v pozadí se něco hnulo, jako by to bylo nějaký zvíře. Tak či tak, už to je hodně, hodně věcí najednou, a já bych se spíš přiklánil k tomu, že většinou, když tam je kamera, tak za mě to je prostě nahraný. Jo, já se omlouvám, sám tvořím videa, sám vím, jak tady to funguje, sám vím, že mě děsí třeba kamarádi, když jsem takhle na nějakých opuštěných místech, takže s velkou pravděpodobností bych se osobně přiklánil k tomu, že to prostě byli nějaký kamarádi nebo někdo domluvený na video, aby to bylo zajímavější, nicméně v případě, že by to nebyl někdo domluvený na video, v jakém vesmíru tě napadne prostě jít ještě do budovy, když se venku něco pohybuje. To je prostě to poslední, co bych dělal, je, že bych šel do budovy. Já bych vzal telefon a zvolal záchranu, nějakou policii, prostě cokoliv, jako to není sranda. Během příštích pár minut můžeš přijít o život, to jako. Já nevím, já nechci být prostě strašpitel, jo, ale schválně napište do komentářů, co si o tom myslíte. Já bych prostě na takový místa nešel a přijde to úplně zvrácený, jako prostě co s tím dokazuje, že jdeš vetně do nějakého baráku, když v okolí někdo běhá. Prostě buď to je fake, nebo to prostě jsou blázni. Provedou obvyklé parapsychologické testy a získají několik podivných výsledků, ale nic moc. Rozhodnou se tedy odejít. Pak se stane tohle. A takže jsme tam právě dokončili všechna sezení. Bohužel si nejsme úplně jistí, jestli jsme něco našli. Myslím, že ne. Hodně z toho si projdeme v programu na střih videa. A trochu jsme sešli z cesty, ale myslím, že teď už jsme na správné cestě. A řekl bych, že jsme asi tak 10 minut na cestě. About 10 minutes to the road. No, tady ve zkratce říkali, že jsou několik minut už na cestě a že jsou prostě několik stovek metrů od té budovy opuštěné, od toho, kde je ten alarm nastražený s tím zvonkem. Nicméně zrovna, když to říkají, tak najednou cinkne zvonek. No nevím, tohle je prostě podle mě sehraný z velké části. Jo, a v případě, že ne, tak naprosto nepochopitelná reakce zase z jejich strany už několikátá v tomhle videu, to, že stojí na místě. Jak můžeš stát takhle na místě, když zazvoní poplašný zvonek, že někdo tam přišel? Ať už by to bylo nějaký větší zvíře nebo člověk. To poslední, co bych dělal, je, že bych se otočil a koukal do tmy, jestli náhodou někoho neuvidím. Prostě místo toho bych třeba sebral, dal nohy na ramena a utíkal, nevím, něco takového. Hele, jako jak říkám, tohle je asi o tom, jestli jste posadové jako já nebo nejste, ale mě můj zdravý rozum říká, seber se a uteč. To je prostě to, co bych jako dělal v té situaci, a to poslední by bylo, že bych tam takhle stál. Tady říkáš, že to už někam půjdou, no. No, tady říkáš, že to byl jasně ten. I just don't want anything creeping up on us. I really don't want anything creeping up on us. No, tady nechce, aby na něco sledovalo. This is the most uncomfortable I've probably ever been in my whole entire life. Tady týpek říká, že to je jeho nejméně komfortní situace, ve který kdy za celý svůj život byl. Nečekaně, když k tomu jdeš vyloženě naproti, prostě v případě, že slyšíš píská, nevím, nepochopitelný to je. Do you hear the crackle? Why are we stopping? Why are we stopping? I don't know, dude. That sounded close. You know what? I say we hurry up a little bit. Yeah, get out of here. Fuck it, let's go. Tady říká, že běžej. Zdá se, že někdo přechází přes jejich výstražnou čáru, což způsobuje cinkání zvonků. Dají se na útěk a v pořádku se dostanou zpátky k autu. I'm pretty sure we were being followed just now. The whistle, that means two things to me. One, you had to have known that we were there, or heard us, seen us in your flashlights, whatever. Yeah. And two, he was confident enough to whistle, knowing like, yo, nothing's gonna happen to me. Na konci ještě říkali, že se omlali, že vypli kameru, že jenom se museli dostat od toho nebezpečného místa a že je pravděpodobně někdo sledoval. No, za mě to je zinscenované prostě celé tohleto video a ty reakce mi nepřijdou úplně reálný, jo. Sám jsem byl na nějakých strašidelných místech, sice jsem, jak říkám, posera, ale tohle mi nepřijde přiměřená reakce ani pro dva dospělí chlapy, jo. I když jsem měl prostě 15 lidí, tak podle mě by ses jako trošku lekli, jo. A tady ty lidi prostě až do poslední chvíle neutíkali. I nevím, je to prostě podle mě to je nahraný, jak říkám. Udělejte si názor, jaký jste ta... Schovávaná a hledaná. Tento další klip je jedním z těch obskurních videí, která jsou na internetu už léta, ale moc lidí je nevidělo. Nyní se vypráví o tom, že chlapík jménem Mike viděl něco chodit poblíž stromořadí lesa, který obklopuje jeho dům. Jednou v noci se rozhodl vzít baterku a jít to prozkoumat. What
To zní spíš jako kočka, upřímně podle mě. Jako mám zase na tu úplně stejnou otázku. Proč bys tomu šel naproti? Jako napadlo by jednoho jedinýho člověka na tady tom kanále jít se světlem, bez zbraně, bez vícero lidí, prozkoumávat tmavý les, když tam údajně se něco pohybuje kolem vašeho baráku? Já jsem asi ten nejvíc podělaný člověk na tady tom kanále, protože já bych tam nešel. V žádném případě. Zavolal bych policii. Nejlepší, že se kvalita je úplně... Nic není vidět klasicky. Nic tam nebylo vidět. I tak tohle je dost staré video. A i když jsem to zkoumal, nemůžu ani potvrdit původní zdroj. Ale rozhodně je to strašidelné a nevím, co to je. Je to tedy skutečný tvor zachycený na kameru? Nebo jen podvrch? OK, takhle když to zpomalení, tak je tam vidět trošku nějaký náznak někoho. Tohle přiznám, že tam nejspíš možná něco je, ale nevím, no. Jako tomuhle bych asi z těch všech videí nejvíc věřil. Ta reakce byla poměrně autentická. Jo, přijde mi to reálný a ne něco vymyšleného. Ale tady jako to... Jako vždy rozhodněte vy. No nevím. Nezvaný host? Na německém kanálu YouTube iblali tito tři chlapíci, Tony, Vic a Nia, zkoumají údajně strašidelný opuštěný hotel. Jsou sami v hlubokých lesích obklopujících budovu a jak se dalo očekávat, jsou trochu nervózní. Tady říkají, že něco slyšeli, co to bylo, že neví, co bylo, ale že ať se o tam teď okamžitě vypařej, prostě tady je řečeno. Trojice zachytí nějaké strašidelné zvuky, ale jinak nic moc, nebo si to alespoň mysleli. Když video zveřejnili na internetu, diváci si všimli něčeho naprosto mrazivého. Při sledování klipu mějte na paměti, že hotel prozkoumávali jen tři chlapci a byli sami kilometry v lese. Tady se tam něco nebylo vidět, až je tam, že jakoby tam bylo židle, OK. Tady říkají, že by tam nešli, protože by se to mohlo zhroudit celý, nebo tak. No. Viděl jsi to? Neviděl. Jedna z jeho kamer náhodou zachytí. Hele, tohle jsou youtubeři, kteří s tím živějí, takže tomuhle bych úplně nevěřil, to může být prostě nějaký jejich kamarád, který tam je omylem natočený. Tomuhle bych moc nevěřil, protože podle mě je jako větší pravděpodobnost, než že by to zachytila kamera v téhle tmě, že bys to toho sám poznal, že někdo tam je nezvaný další, jo? A ne, že ty sám točíš, že vlastně tomu nic neřekneš, ten člověk tomu nic neřekne a nějak nereaguje na to, jo? Což je podle mě málo pravděpodobný, že by prostě člověk nějakým způsobem tohle to odignoroval a nevšiml si toho. Já chápu, že je tam tma a všechno, ale nějaký světlo museli mít, protože tohle to není noční vidění, nějakou část světla tady měli určitě. Neřekl bych, že to je digitálně upravený nebo tak něco, ale tohle to je prostě s velkou pravděpodobností někdo, komu řekli, hele, pojď nás tady děsit, jo. Nechci prostě to vám kazit iluze a nějakou představu, ale takhle minimálně v zahraničí se hodně velká část těch videí natáčela, že se prostě lidi strašili navzájem a měli placený herce a tak. A tohle to si myslím, že je jeden z těch příkladů. Něco, co vypadá jako někdo, kdo tam jen tak nehybně stojí ve tmě a pozoruje je. Brzy poté zveřejnili další video. No, tady se tomu nějak vyjadřujou, jo. Tady říkají, že to procházeli a že si zvětšili jav. A co tam tady našli? Ukážou nám to? Prostě to člověk, no, modrý džíny, nějaká bunda a boty. A říkají, že to určitě nebyl nikdo od nich. A nevím. Jako za mě osobně tohle je málo reálný, že to bylo prostě nenahraný a nebyl to nějaký placený herec. Nebo minimálně komu řekli, hele, pojď nás tady děsit, jo. Prostě to si myslím, že tak je, protože v případě, že ne, já si myslím, že máte prostě instinkt, který vám řekne, hele, někdo tady je, není tady bezpečný a ucítíte to prostě. Jakože všimnete z toho dřív, než nějaká blbá kamera, kterou budete natáčet, jo. Jako já nevím, to bych musel tu kameru natáčet takhle do strany, jako bych se toho nevšiml. A v případě, že tam jste tři, tak je malá pravděpodobnost, že prostě tam, když to je pár metrů od vás, si toho nikdo nevšimne. Nevím, to je můj názor, nicméně zase originální. Video je dole v popisu, v případě, že mě chcete podpořit, můžete si koupit členství. Já se vám loučím, uvidíme se u dalšího videa, s ním čau.